Konec jednorázových nápojových kelínků při akcích ve městě. Takový je záměr vsetínské radnice, která na sportovních a kulturních akcích plánuje zavést používání vratných zálohovaných kelínků na místo jednorázových. Jako první se nabízí právě dostupné koupaliště, kde je to opravdu vítáno, kde nemůžeme ani zavádět nějakým způsobem třeba skleněné nádoby, protože je to tam nežádoucí. Takže tam budeme v podstatě jako první zavádět tyto vratné kelímky. Radnice připravila k zavedení vratných kelímků na svém webu anketu. Na stejnou otázku se ptá fanoušků také vedení hokejového klubu. Za 2 dny hlasování se v ní vyjádřilo více jak 600 respondentů. Pro vratné kelímky hlasovalo více jak 70% lidí. Použití zálohovaných kelímků testoval i Dům kultury při veselých vánočních hodech. Tam jsme si připravili, spíš takovou otestovali, jak by to mohlo fungovat potom ve větším prostoru a na celodenních akcích a případně v areálech. Takže je to o tom, že opravdu budeme muset zajistit myčku, budeme muset zajistit dostatečný počet vratných kelímků a samozřejmě dvojnásobný počet, aby se dali rychle reagovat a protočit. A tím, že míváme návštěvnost na koupališti až k 1000 lidí denně, tak musíme být připraveni je obsloužit a zároveň nachystaní být i na další den. K tomu, aby vratné zálohované kelímky nezdržovaly provoz, je nutná dobrá logistika. A právě ta rozhodne o zavedení novinky na Lapači, kde chodí na zápasy i více jak 3000 diváků. Tam je největší starost asi s tím nějakým sběrným místem a výplatou těch záloh za ty kelímky. A víme, jak je to tady na Lapači, toho prostoru není moc, takže prvotně se musí přijít na to, jak to řešit s těmi zvratnými či neboli sběrnými místy. A pokud by toto se vyřešilo a nemělo by to negativní vliv na tu rychlost té obsluhy, tak určitě se tomu nebráníme. Kelímky na Lapači by mohly být i potištěny v klubových barvách a mohly by se tak stát i zajímavým sběratelským kouskem ve fanshopu. Radnice navrhuje na zimním stadionu možnost postupného zavedení zálohovaných kelímků. Spustit tu obslužnost, co se týká zápasu juniorů, žáků a pak případně obsluhovat při zápasech prvoligových tribunu na sezení a postupně to zavádět dál, ale tak, aby nedošlo k tomu, rádo by říct, jako handicapu, který mohou představovat vratné kelímky v podobě časového prodlení obslužnosti zákazníka. Ten zákazník tohle nesmí poznat.